Výrobce netkaných textilí Pegas dnes ráno reportoval výsledky za třetí čtvrtletí, které zklamaly. Provozní zisk EBITDA klesl meziročně o 30% a byl o 17% pod odhady trhu. Čistý zisk spadl téměř na nulu, na 500 000 euro, zatímco trh očekával zhruba 3,5 milionu euro. EBITDA byla negativně ovlivněna především spožděným mechanismem přenosu vysokých cen vstupních materiálů, to je polypropylenu, do prodejních cen, což by se mělo otočit ve čtvrtém čtvrtletí. Kromě vysokých cen polymerů ale Pegasu také o 4% klesla produkce kvůli pravidelné údržbě na několika linkách najednou. A firma také měla vyšší náklady na přecenění opčního programu, než jsme očekávali. A celkově ostatní mzdové náklady a další náklady provozu byly také vyšší, než jsme předpokládali. Takže vývoj provozního zisku EBITDA rozhodně hodnotíme negativně. Na úrovni čistého zisku firma zaúčtovala 1,5 milionu euro negativního přecenění z kurzových rozdílů, které jsme neočekávali. Jedná se sice o nekešovou položku, ale bylo to výrazné zatížení čistého zisku. Firma měla také vyšší finanční náklady, především z důvodu nárůstu čistého zadlužení, které se mezikvartálně zvýšilo 8% a to jsme také nečekali. Management pak potvrdil svůj výhled EBITDA na celý rok pouze na spodku původního pásma a zároveň řekl, že to bude poměrně výzva tohoto čísla dosáhnout. Takže je vidět, že firma za třetí čtvrtletí nepředvedla dobrá čísla. Akcie Pegasu v reakci na výsledky klesají asi o 2%. My bychom navíc ještě upozornili, že Pegas bude od 1. prosince vyřazen z indexu MSCI Czech, takže očekáváme negativní technické flow někdy na konci listopadu.